Maya tatamidam sarvam jagadavyaktamurtina matstani sarvabhutani nachaham teshvavastitaha. Translation: by me in my unmanifested form, this entire universe is pervaded. All beings are in me, but I am not in them. Překlad. Ve své neprojevené podobě prostupuji celým vesmírem. Všechny bytosti jsou ve mně, ale já nejsem v nich. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. The Supreme Personality of Godhead is not perceivable through the gross material senses. Význam jeho božské milosti Áče Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Nejvyšší osobnost božství nelze vnímat hrubohmotnými smysly. It is said, Ataksi Krishna Namadi na bhavet grahyam indriyai evam mukhehi jivado swayam eva spurat yadaha. Bhakti Rasamrita Sindhu 1-2-234. Lord Shri Krishna's name, fame, pastimes, etc. cannot be understood by material senses. Only to one who is engaged in pure devotional service under proper guidance is he revealed. Kršnovo jméno, slávu, zábavy a podobně nelze vnímat pomocí hmotných smyslů. Pán se zjeví pouze tomu, kdo mu prokazuje čistou oddanou službu pod správným vedením. In the Brahma Samhita 538 it is stated, Premanjana churita bhakti valochanena santak sadaiva hridayeshu valokayanti. One can see the Supreme Personality of Godhead Govinda always within himself and outside himself if one has developed the transcendental loving attitude towards him. Brahma Samhitě 5.38 stojí, Premanjana churita bhakti valochanena santak sadaiva hridayeshu valokayanti. Jestliže někdo vyvinul ke Govindovi, nejvyšší osobnosti božství, transcendentální láskyplný vztah, může ho neustále vidět ve svém nitru i vně. Thus for people in general he is not visible. Pro naprostou většinu lidí tedy Pán zůstává neviditelný. Here it is said that although he is all-pervading, everywhere present, he is not conceivable by the material senses. V tomto verši říká, že i když je všeprostupující, přítomný všude, hmotnými smysly ho nelze vnímat. This is indicated here by the word of Vyaktamurtina. To je vyjádřeno slovem Avyaktamurtina. But actually, although we cannot see him, everything is resting in him. Přestože ho však nemůžeme vidět, všechno v něm spočívá. As we have discussed in the 7th chapter, the entire cosmic manifestation is only a combination of his two different energies, the superior spiritual energy and the inferior material energy. V 7. kapitole jsme si vyjasňovali, že hmotný vesmírný projev je pouze kombinací jeho dvou různých energií, vyšší neboli duchovní a nižší neboli hmotné. Just as the sunshine is spread all over the universe, the energy of the Lord is spread all over the creation, and everything is resting in that energy. Tak jako se sluneční svět rozprostírá po celém vesmíru, rozpíná se Pánova energie po celém stvoření a vše v ní spočívá. Yet one should not conclude that because he is spread all over, he has lost his personal existence. Přesto bychom neměli dojít k závěru, že když se nejvyšší rozpíná všude, ztratil svou osobnost. To refute such an argument, the Lord says, I am everywhere, and everything is in me, but I am still aloof. Aby vyvrátil takový argument, sám říká, jsem všude, vše je ve mně, a přesto jsem stranou všeho. For example, a king heads a government which is but the manifestation of the king's energy. The different governmental departments are nothing but the energies of the king, and each department is resting on the king's power. Král například stojí v čele vlády, která není ničím jiným než projevem jeho energie. Její různá oddělení jsou energiemi krále a každé z nich je postaveno na jeho moci. But still, one cannot expect the king to be present in every department personally. Přesto lze očekávat, že bude v každém osobně přítomen. So in the case of Krishna, it's a crude example because although that's the
that's illuminating the point we're trying to understand here. But there's another facet of Krishna's person. Takže co se týče Kršny, tohle je hrubý příklad, protože sice to trošku osvětluje to, co se tady snažíme diskutovat, ale jako Kršnova osobnost má ještě jiné stránky. In other words, in this verse, Krishna is making the point that I'm all pervasive through my energy. Kršna tady v tom verši zdůrazňuje ten bod, že je všeprostupující skrze svou energii. In my unmanifested form, Ve své neprojevené podobě, which can't be perceived by the ordinary persons. kterou obyčejné osoby nemohou vnímat. And the example of the king, the analogy of the king is the king, he's all pervading throughout the kingdom in one sense, through his departments, through his laws, through his wealth, through his strength, but he's not personally there. A je tady to přirovnání k tomu králi, který je skrze celé své království přítomen v podobě té své moci, těch různých oddělení vlády, ve svém bohatství, ale přesto není všude samozřejmě osobně sám přítomen. So in that sense, Krishna is also, he has his own abode where he's personally present, and in the material world, he's present through his energies. Stejně tak Kršna má své osobní sídlo, kde je osobně přítomný, a v hmotném světě je přítomný skrze své energie. He has another feature whereby he's also personally present everywhere he can be personally present. Ale pak je tam taky právě ta věc, že Kršna může být, pokud bude chtít, osobně přítomný úplně všude. He's there, for example, in his localized Paramatma feature. That's a four-handed Vishnu form, and that form is present in everyone's heart. Například je přítomný v srdci každého ve své čtyřruké podobě Višnua, ve své lokalizované podobě Paramatmy. Not only that, but it is, Lord Brahma says, Andantarasta Paramanu Chayantarastam, that the Lord is manifest within each atom. A nejen to, pan Brahma říká, že Pán je manifestovaný v každém atomu. But anyway, we're trying to understand the point that he's present everywhere through his energy, but that doesn't mean that he as a person doesn't exist. Ale nicméně tady se snažíme pouze pochopit ten bod, že on je všude přítomný ve své energii, ale to ještě neznamená, že neexistuje jako osobnost. We'll talk more about that in a little while. O tom budeme se bavit ještě za chvíli. Continuing. Similarly, all the manifestations that we see and everything that exists, both in this material world and in the spiritual world, are resting on the energy of the Supreme Personality of Godhead. Všechny viditelné projevy a vše, co existuje v hmotném i duchovním světě, spočívá v energii nejvyššího Pána, osobnosti božství. The creation takes place by the diffusion of his different energies, and as stated in the Bhagavad-gita, Vishtapyaham idam kritsnam. He is everywhere present by his personal representation, the diffusion of his different energies. Ke stvoření dochází rozšířením jeho různých energií. A jak uvádí Bhagavad-gita 10.42, Vishtabhyam idam kritsnam, prostřednictvím svého osobního zastoupení, rozšíření svých energií, je přítomný všude. So the less intelligent impersonalists, they try to lump everything into one big impersonal, differentiated energy. Takže méně inteligentní impersonalisté se snaží všechno zahrnout do jedné jako všepohlcující neosobní energie. Well, okay, that's one way of looking at it. It's not very precise. Tak dobře, to je jeden způsob, jak se na to můžeme dívat, není to moc For přesné. example, if we're looking in the distance, long distance away, we see some mountain. Například, když se budeme dívat na velké vzdálenosti na nějakou horu. So the mountain appears, because we're so far away, it appears gray, grayish brown. A ta hora, protože jsme o ní tak vzdálení, vypadá jako šedohnědá. So someone could say, the mountain is a grayish brown color. Někdo by tady mohl říct, hora má šedou barvu. Well, that's true. When you're that far away and you don't have very precise vision, you could say that the mountain is a gray, brownish color. Ano, když jste takhle daleko a nemáte moc dobré vidění, tak byste mohli říct, že hora má opravdu šedohnědou barvu. It's not untrue. Není to nepravda. But if you go closer to the mountain,
you begin to see, oh, there's some definition. There's sky above it, and there's, so the gray and brown, it has shape. Takže když přijete ale blíž, tak zjistíte, že tam jsou nějaké detaily, něco tam rozlišíte, že nad tím je nebe a pod tím je něco to hnědého. And as you get closer, you start to see, well, it's three-dimensional. A když se k tomu ještě přiblížíte, tak zjistíte, že je to třírozměrné. In the beginning, you might have thought it's just two-dimensional, it's just some color. Na začátku jste si ještě mohli myslet, že to je dvourozměrné, jenom nějaká barva. Now he sees, no, I can see that there's something solid there, there's some real substance. Ale když přijete blíž, tak můžete vidět, ne, v tom je nějaká podstata, je tady něco pevného. Then his knowledge is getting greater A takhle se jeho as poznání he's zvětšuje, coming closer. jak se přibližuje. He says, it's three-dimensional, it's physical, it's different than the sky. Zjistí, že je to oddělené od oblohy, je to něco hmotného, zjistí, že to je trojrozměrné, It's got shape. má to nějaký tvar. And as he gets closer, he notices it's not just all brown and gray, as he originally thought. Look, there's houses, there's trees, there's lakes. A když se přijde ještě blíž, tak zjistí, že to není jenom jako šedo-hnědé, jak si původně myslel, ale že jsou tam domy a stromy a nějaká jezera. And as he gets closer, then he finds there's people there, there's insects, there's creatures living underground, etc. A když přijde ještě blíž, tak zjistí, že tam žijí lidé a různý hmyz a různé jako potvůrky podzemí. Then he would laugh at his original statement. A potom se určitě tomu svému původnímu výroku bude smát. He would admit his original statement was naive. Přizná, že jeho původní výrok byl naivní. Unfortunately, the impersonalists, they never admit that their original idea was naive. Ale toto naivitu svého původního výroku bohužel impresionisté nikdy nepřiznají. And if you say, well, come, let me show you the mountain, there's more to it than you're seeing. A když jim řeknete, pojď se blíž té hoře, je tam víc, než můžeš z téhle vzdálenosti vidět. The mountain has not only physical things that one can see, but it has things you can taste, things you can smell, things you can touch. Ta hora nemá jenom podobu, kterou můžeš vidět, ale má také aspekty, které můžeš cítit, které si můžeš dotknout, které můžeš ochutnat. And all that he thought in the beginning was just some grayish color. A o tom všem on si ze začátku myslel, že to je jenom nějaká šedá barva. So the impersonal conception is like that. It lumps everything into one big energy with no varieties, but that's not the reality. A taková je přesně ta impersonální koncepce. On se všechno snaží zahrnout do jednoho velkého kusu neosobní energie, ale to není realita. That's the reality to those who don't have very good vision. To je realita pro ty, kteří nemají moc dobrý pohled. There are so many analogies we could give. I think you get the idea. Je tady hodně přirovnání, která by se mohly použít, ale myslím, že chápete, co se snažíme na to. Impersonal aspect, it's fair to say that that's one of his features, but it's a feature for those who are not very astute in their perception. Je to samozřejmě ten impersonální pohled je jeden z aspektů, ale je to ten aspekt pro ty, kdo nejsou moc zralí ve své vizi. It's childish. Je to dětinské. It's the type of explanation we might give to a child. Je to takový druh vysvětlení, který bychom mohli dát dítěti. Child asks the question, what is Hawaii? Dítě se zeptá otázku, co je Havaj. We say it's a beach in the ocean. A řekne, no to je taková pláž v There's a oceánu. lot more to it than that, but that's a elementary explanation for the child to understand. Samozřejmě na Havaji je mnohem více než jenom to, ale to je takové základní vysvětlení, které můžeme dát dítěti. Child says, what's a whale? A dítě se ptá, co je velryba. Parent says, it's a big fish. A rodič řekne, to je velká ryba. Okay, so for the child that's sufficient. Dobře, tak dítěti to stačí. But for an ichthyologist, you have to give a much more detailed information, what its genus is, what species, what size, what model. Ale v nějakému zoologovi budete muset dát mnohem víc detailů, jako jaký to je kmen, jaký to je rod, jaký má tvar, jaký je to druh přesně. Any questions on that point?
Nobody should be an impersonalist after this class. Máte nějaké If anyone's otázky an k tomu? impersonalist after this class, we're going to beat him. Jestli někdo zůstane impersonalistou ještě po téhle přednášce, tak ho zbiju. Krishna is making it so clear. Look, I am not impersonal. Krishna to tady velice jasně zdůrazňuje. Podívej, já nejsem impersonální. I'm everything, and yet I'm still a person. Já jsem vším a pořád ještě k tomu jsem osoba. How can you not understand that after Prabhupada's purport? Jak v tomuhle můžete nerozumět po vyslechnutí Prabhupádova The výkladu? only way is you're an owl. Leda byste byli sova. The owls, during the daytime, they close their eyes. Protože sovy během dne zavírají oči. They hide away. They don't want any sunlight. Schovávají se a nechtějí vidět žádné sluneční světlo. So, all you can do is close your ears and say, I don't hear anything. I don't want to hear it. It's impersonal, and that's all there is to it. Jediné, co můžete udělat, je zacpat si uši a říct, já to nechci slyšet. Všechno to je neosobní a to je všechno, co je. It's amazing how many people simply do not want to open their eyes. Je úžasné, kolik lidí ve skutečnosti nechce otevřít své oči. In this verse he said, Krishna said, Matstani sarva bhutani. And next verse he said, Pachamatstani bhutani. I'm situated in them, and they're situated in me, and everything else is situated in me. Right? Takže já jsem v nich a Oh, it does not rest in me. Okay. Matstani sarva bhutani. I'm situated in everything. And that's how, yes, I'm not situated in everything. Když tady Krishna v jednom verši říká, že já jsem umístěn ve... Then he says, Pashime Yogamaishvaram. Just see my mystic opulence. Jo, takže v jednom verši Krishna říká, vlastně všechno je ve mně a ve druhém verši říká, že ve mně vše není. A potom ale Maharaj říká, že tady on říká, tak se podívej na mou mystickou moc. I'm in everything. I'm not in everything. The Supreme Lord walks and he does not walk. He's far away, but he's very near as well. He's within everything, and then again he's outside of everything. Takže pán Same thing, Isha Upanishad. všechno je ve všem, ale přitom to v něm není. Pán chodí, ale nechodí, je blízko i daleko. A ve všem, jako všechno, ve všem je a ve všem není, takže to je to samé v Isha Upanishadu. Achintya Beta Beta Tattva. It requires an additional dimension of vision. Vyžaduje to ještě další rozměr pohledu. If you just want to see through your limited vision, it doesn't make any sense. I can't see it. Jestliže se chceš dívat jenom skrze svůj omezený pohled, tak to nedává žádný smysl, protože to nemůžeš vidět. I don't know if any of you have seen, they have 3-dimensional movies sometimes. Nevím, jestli už někdo z vás viděl, jsou tady takováto 3D Maybe some of the filmy. new devotees have seen these. Někteří z nových oddaných. The older devotees probably haven't seen these. Tady ty starší to asi ještě nezažili. So now, what they have is you're watching a movie, and they really if you have the glasses on, the 3D glasses, then it appears that a creature, they have a snake, the snake comes out and it comes right at your face and everyone goes, ah! Takže probíhá to tak, že vy se koukáte na ten film a máte k tomu 3D brýle a když je třeba na tom plátně nějaký had a ten jakoby vyjede proti té kameře, tak vám se zdá, že vyjel po vás a všichni potom začnou řvát. So someone without the glasses says, what are you all screaming about? Ale ten, kdo nemá ty brýle, tak se bude koukat a říkat si, proč neřvou. Didn't you see the snake? He was about 1 inch from my face. A oni řeknou, ty jsi neviděl toho hada, teď byl asi palec od mého obličeje. No, he wasn't 1 inch from your face. Nebyl. So they're both right. A oba mají pravdu. But the one without the glasses, he was missing a dimension. Ale tomu bez těch brýlí chyběl jeden rozměr. So he couldn't perceive the snake 1 inch from his face. Takže on nemohl vidět toho hada tak blízko svému obličeji. So similarly, one who doesn't have this dimension of realization,
he won't be able to understand this. It's just double talk. A zrovna tak ten, kdo nemá tenhle rozměr realizace, tak ten tomu neporozumí. Bude si myslet, že to je jenom nějaká báchorka. Therefore they can't understand it. A proto to nemohou pochopit. But Krishna says, I give you divine eyes by which to see. And that was the universal form, what to speak of what he's describing here. Ale Krishna říká, já ti dám božské oči, kterými mě budeš moct spatřit, a to se týkalo vesmírné podoby, co teprve říct o tom, co je popisováno tady. One requires divine eyes. Musíme mít božské oči. And Krishna gives those divyam jnanam. He gives divine eyes to those who engage in his devotional service. He's happy. He expands their vision so they can see the higher dimensions. Krishna je dává těm, který mu oddaně slouží. On rád jako rozšíří jejich pohled. It's like the devotees spend so much time discussing about what's going on in Krishna Loka and Vaikuntha Loka and Brahmajyoti. And the materialists say, well, there's no such place. It doesn't exist. Například oddaní tráví spoustu času tím, že diskutují, co se děje na Krishna Loce, Vaikuntha Loce a Brahmajyoti. A jako neoddaný se zřekne děti, ale proč o tom mluvíte, taková místa neexistují ani. It's like if someone goes to those bugs that live under the rocks, the stones. Když půjdeme za těmi brouky, co žijí pod těmi kameny. And you say, you know, I just came back from across the city and there's an amazing world out there. A vím, že já jsem zrovna přišel z města a tam je úžasný svět venku. And he says, really? Tell me about it. A oni řeknou, a tak mi o tom něco pověz. Well, there's rivers, there's lakes, there's streets, there's fields, there's trees, there's big monsters passing. Jsou tam různá jezera a řeky a stromy a pole, velké domy a různé jako zvířata, která tam chodí. He said, nope, just darkness. Ale ne, tady není jenom temnota. I just stay under the rock, just darkness. Já jsem tady pod kamenem a tady je All jenom there temnota. is. A to je všechno, co je temnota. And moisture. A vlhkost. Darkness and moisture, that's it. Teda tma a vlhko, to je všechno. And sometimes one of my friends or my wife comes in. A občas se mnou přijde nějaký přítel nebo žena. So that's the world, that's all that exists. A to je celý svět, který existuje. Darkness, moisture, my wife and a few friends. To je tma, vlhko, má žena a pár přátel. And some bacteria I eat. A některé bakterie, které pojídám. Different types of bacteria. Sometimes it's green bacteria, sometimes it's brownish bacteria. Různé druhy bakterií, někdy jsou zelené, někdy jsou hnědé. That's it. A to je There's všechno. nothing more than that. Víc než to není. So no matter what you try to explain to him, he won't get it. A cokoliv se mu budete snažit mimo to vysvětlit, tak on to nepochopí. Because ataksi Krishna namadi na bhave krayam indriyai sevan mukhi jivado swayameva spuratyata. You cannot understand transcendence through the senses. Protože nemůžete pochopit transcendenci skrze smysl. Even through the mind you can't, because the mind is also limited. A ani skrze mysl nemůžete, protože mysl je omezená. The mind is material. Something material can't understand something spiritual. Protože mysl je hmotná a něco hmotného nemůže pochopit transcendenci. So, if we want to understand transcendence, we have to do it through the transcendental soul. Proto když chceme pochopit transcendenci, tak to musíme dělat skrze transcendentální duši. It's the soul that's understanding, not the intelligence and the mind. They're just vehicles. They're just instruments. Je to duše, to, co chápe, ne mysl nebo inteligence, to jsou pouze nástroje, vozidla. It's like if we look through binoculars, we can see things closer. It's not that the binoculars are seeing, it's the person that's seeing. The binoculars are just the instrument. Když se díváme skrze dalekohled, tak můžeme vidět věci blíž, ale není to, že ten dalekohled něco vidí, je to ta živá bytost, která pomocí toho nástroje, toho dalekohledu se kouká. But the instrument has to be used properly. Ale ten nástroj je třeba využívat správně. If you hold it backwards, the object does not get closer, it gets further away. Když si ten dalekohled obrátíte, tak ten objekt se nepřiblíží, on se oddálí. So you may say, I'm using the binoculars, I'm not seeing any closer. Můžete říct, já tady používám dalekohled, ale nic se mi nepřibližuje. Because you have no guru.
protože nemáš guru. You have to take a spiritual master. He'll show you how to use the binoculars. Jsi přímo duchovního mistra, on ti ukáže, jak použít dalekohled. You have to turn it like this. You have to use it the right way. Musíš to takhle obrátit a pak to správně použít. Then everything can be understood if one engages in devotional service under the direction of Krishna's representatives. Pak se dá všechno pochopit, pokud se někdo zaměstná oddanou službou pod vedením Kršnova zástupce. Then Krishna is happy to reveal everything. A potom Kršna je rád všechno odhalí. Naham prakasha sarvasya yogamaya samavrita udo yamna vijanati lokamama jamavriya. But he says, I'm never manifest to the foolish and unintelligent. For them I am always covered by my eternal creative potency yogamaya. A říká, já se nikdy nevyjevuji hlupákům a neinteligentním osobám, protože jsem vždy zahalen svou iluzorní energií májou. Any questions? Jaké otázky? Are Christians also impersonalized? Jestli jsou křesťané také impersonalisté. Well, ask them if God's a person. Zeptej si jich, jestli Bůh je osoba. What will they say? Co řeknou? Yeah, you get many different answers. Dostaneš hodně různých I've odpovědí. talked to Christians even at the same time and they all give different answers. Já jsem mluvil dokonce s několika křesťany najednou a oni každý dá jinou odpověď. And then if they say, yes, God's a person, if some of them say that, then say, please tell me what he looks like. A když tady konečně jeden z nich odpoví, ano, Bůh je osoba, tak se zeptejte, jak Bůh vypadá. Well, you can't see him because if you see him, you go blind. Nemůžete ho vidět, protože když ho spatříte, tak oslepnete. If anyone's ever seen God, they go blind. Kdokoliv kdy viděl Boha, tak Okay. oslepnul. What kind of a little, what would you call that? Little tricky word jugglery is that? Co je tohle za slovní kejklířství? Why should you go blind if you see God? Proč byste měli oslepnout, když spatříte Boha? Who made that up? Kdo si tohle vymyslel? Where is that? Kde je tohle napsáno? No. If you see God, then you can really see. Then now you've seen the real thing. Ne, pokud vy jste spatřili Boha, tak teď konečně opravdu vidíte. So the problem is they're like little bugs under the rock. They haven't been outside. They don't know anything. And most of them are very comfortable in that little existence. Protože oni jsou právě jako ti brouci pod tím kamenem. Oni nikdy nevylezli, nikdy nic neviděli a většina z nich se cítí velice pohodlně v téhle své. Someone who's willing to hear is very fortunate. Ten, kdo chce naslouchat, tak má velké štěstí. Oh, now I'm learning that God is a person. He has form. He's beautiful. He has black hair, blackish, bluish hair. A tak teď jsem se dozvěděl, že Bůh je osoba a je velice krásný a má černomodré vlasy. His eyes are like lotus petals. A jeho oči jsou jako okvětní lístky lotosu. Let's go on. The whole description is given. Very elaborate. Brahma Samhita, Bhagavatam. A můžete říct, Brahma Samhitě, Bhagavatamu jsou ještě mnohem jako detailnější popisy. Puranas, Mahabharata, they describe in detail what God looks like. Purány, Mahabharata popisují ve velkém detailu, jak Bůh vypadá. And you tell them that and they say, no, I don't believe it. A když jim to řeknete, tak neřeknou, no tomu já nevěřím. There's darkness, Jenom ten moisture, vlhkost. brown and gray, bacteria, my wife, and a few friends. That's all there is. Zelené, hnědé bakterie, máš jedna pár přátel, to je všechno, co existuje. But basically everybody's an impersonal. That's why nirvishesha shunyavadi. Ale ve skutečnosti v podstatě každý je impersonalista, proto nirvishesha shunyavadi. Even the worshippers of demigod, they're also atheists. Dokonce uctívači polobohů jsou vlastně ateisté. Because if I say everyone is God, Když já řeknu, že každý je Bůh, it means I'm an atheist. to znamená, že jsem ateista. Because how can everyone be God? Protože jak může být That každý means Bůh? there's no God. Because God means the supreme, singular being. Potom nemůže být žádný Bůh, protože Bůh znamená nejvyšší jedinečná osoba. If I say there's many gods, then I have contradicted the meaning of God.
Pokud řeknu, že každý je Bůh, tak jsem právě protiřečím tomu významu Boha. So I don't believe in personal God. Takže nevěřím v osobního Boha. If I say God he has energy, he's life, then he's not personal, that's an impersonal. Když řeknu, že Bůh je energie, nějaké světlo, tak to znamená, že je neosobní. Že jsem Buddhists say there's no God. A buddhisti říkají, že žádný Bůh ani není. Muslims say God is impersonal. A muslimové říkají, že Bůh je neosobní. Jews say God is impersonal. A Židi také říkají, že Bůh je neosobní. Christians say he's personal, but they say he's the Son rather than the Father. A křesťané sice říkají, že je osoba, ale že je syn a ne otec. Somehow or other, the Father became impersonal, but the Son is personal. Tak nějak se stalo, že ten otec zneosobnil, zatímco syn je osobní. The personal Son came out of an impersonal Father. Osobní syn vzešel z neosobního otce. So everybody's nirvishesha shunyavadi. It's all big one big conglomeration of varieties of not accepting the Supreme Personality of Godhead. Takže tohle všechno je takový velký spolek, jak různě neuznat osobnost božství. Krishna saying, here I am. A Krishna říká, tady jsem. Surrender to me. Think of me. Odevzdej se mě a mysli na mě. They won't do it. To oni neudělají. Therefore, we're so fortunate. We have nirvishesha shunyavadi paschatya deshatane. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami Nityamani Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharani Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatani. He's delivering the Western countries from impersonalism and voidism. To jsme tak šťastní, že máme toho, který osvobozuje západní země od impersonalismu a voidismu. Any other? Ještě něco? So that pure devotee sees Krishna everywhere. Does it mean that he sees his personal transcendental form everywhere, or that he is conscious of his omnipresence, as it was in this verse? Když je řečeno, že čistý oddaný vidí Kršnu všude, tak ta otázka je, jestli teda on vidí Kršnovu osobní podobu všude, nebo jestli si je vědom pouze toho všeprostupujícího aspektu. When a mother sees her baby's shoe, Když matka vidí botu svého dítěte, she thinks of her baby. tak se na něj vzpomene. She sees her baby. Ona vidí Is své she dítě. really seeing her baby or not? A vidí opravdu své dítě, nebo ne? Well, one sense, yes. V jednom smyslu One ano. sense she is really seeing. V jednom smyslu ona ho opravdu vidí. In her mind's eye, Očima své mysli. when you're dreaming at night, you see a tiger. Are you seeing a tiger or not? Když v noci sníš, tak vidíš tygra. A vidíš ho, nebo ne? Is it a tiger or not? Je to tygr, nebo ne? Well, yes it is. It's a subtle aspect of a tiger. Ano, je to tygr, protože to je subtilní aspekt toho tygra. So, spirit is very subtle, and when one is premanjana chudita bhakti vilochanena, he can perceive the Lord everywhere. In every everything reminds him of Krishna. Takže když někdo je premanjana čurita bhakti vilochanena, tak může tu jemnou podobu Boha vidět všude. Just like a businessman, everywhere he looks, he sees money. Jako businessman, tak kamkoliv se podívá, tak vidí peníze. And a lusty man, everywhere he looks, he sees lusty women. A chtivý muž, kamkoliv se podívá, tak vidí chtivou ženu. Even if he closes his eyes, he imagines lusty women. A dokonce, když zavře své oči, tak si ji představí. Even if he sees trees, they seem, the shape seems like a lusty woman. A dokonce, když vidí stromy, tak ty jejich tvary mu připomenou nějakou ženu. Because that's his love is lust. Protože jeho láskou je chtíč. So when one's love is Krishna, then everything reminds him of Krishna. A pokud něčí láskou je Kršna, tak všechno mu připomíná Kršnu. When Lord Chaitanya Mahaprabhu was in Jagannath Puri, and there's a beach there, the sand dunes, sometimes the wind blows, makes dunes. He saw the sand dunes, and he thought it was Govardhan Hill. Když byl pán Chaitanya v Jagannath Puri, tak tam je poušť a jsou duny a občas
Pán Chaitanya tam šel a viděl ty duny a připomínali mu Govardhan. He saw the Indian Ocean and he thought it was the Yamuna River. Když viděl Indický oceán, tak si myslel, že to je řeka Yamuna. He saw some bushes and he thought it was Vrindavan. Went running into the bushes. Když viděl nějaké křoví, tak se okamžitě vzpomněl na Vrindavan a běžel tam. That's another dimension. To je úplně jiný rozměr. Spiritual dimension where one can actually enter into the spiritual world. When one is so qualified, Krishna gives him a key, gives him a code, and he's able to enter into the spiritual world, even from here. To je další vlastně duchovní rozměr. Když někdo takhle kvalifikovaný, tak Krishna mu dá takový klíč, aby mohl vstoupit do toho duchovního rozměru. It's like if you have a password, you can open up certain places on the internet that others can't go. Například, když máš nějaké heslo, tak na internetu se můžeš dostat na místa, kam jiní se nedostanou. You can experience things that others cannot experience. Můžeš zažívat věci, které jiní nemohou zažívat. Krishna reveals himself to pure devotees. Krishna se odhaluje čistým oddaným. Bhaktyamam abhijanati yavanyascha smitattva. Only by devotional service can I be understood as I am. Takového, jaký jsem, mě lze poznat pouze oddanou službou. Any other? Ještě něco? Thank you very much. Bhagavad-gita ki jai. Jai. Jai.